Business Party. Příjemné odpoledne přeje Aleš Vyskočil, obchodní ředitel společnosti Partners, pan inženýr Jan Brejl. Dobrý den. Dobrý den. Do této skupiny, tedy do skupiny Partners, patří nově od června také nová penzijní společnost Rentea. Jak se daří této společnosti? Rentea nám dělá opravdu radost. Od spuštění v červnu, jak jste zmínil, tak služby Rentea už využívá přes 15 000 klientů a pod správou máme aktuálně 150 milionů korun. Jaké je poslání této penzijní společnosti? Je to první penzijní společnost, která se svými klienty dělí o mimořádné výnosy. To znamená, že jednou za pět let klientovi při průměrné úložce 1000 korun vyplatíme až 1% ze zůstatku navíc. Mm-hmm. Tam jsou tři druhé strategie. Přesně tak, nabízíme pro každého klienta něco. Máme konzervativní, vyváženou i dynamickou. Je to s ohledem na investiční profil toho klienta, jak je odvážný a jaký horizont má před sebou. A mezi těmito strategiemi může i libovolně přecházet a samozřejmě čím se blíží doba výběru těch prostředků, tak doporučujeme a umožníme zkonzervativňování té strategie. Přiznáte mi také rizika u Renty? Tak riziko je to částečně investice, to znamená, že může se stát, že ten výnos bude kolísat, ale z dlouhodobého horizontu akciové trhy vždycky rostou, takže je důležité komunikovat se s finančním poradcem, který vám vždy dá informace o tom, zda je vhodné strategii změnit a společně s tím, jak se blížíte k výplatě renty, tak vám pomůže i ty peníze zkonzervativnit. Teď trošku odbočím od renty, obecně váš názor, známe současnou inflaci, myslíte si, že bude hůř? Hůř. Otázka je, jestli už je teďka špatně. A myslím si, že hůř nebude, protože vyšší inflace pak žene i růst mest. To znamená, že se inflace v dlouhodobém horizontu vyrovná. Já vám děkuji za rozhovor. V dnešní Business Party se mnou povídal obchodní ředitel společnosti Partners, pan inženýr Jan Brejl. Děkuji a nashledanou. Děkuji, nashledanou.